Počkej, já musím chvilku přemýšlet, 18, to je 20 let zpátky, to já už vůbec nepamatuju. Můj vzor byl Wayne Gretzky, asi nejlepší hokejista na planetě. To byl asi fotograf Bohdan Homíček už v té době. Může to být někdo, kdo je třeba jenom o 2 roky starší než vy, nebo komu je třeba i 65 let a není tak strašně zajímavý. Záměrem našeho projektu je nabídnout mladým lidem z dětských domovů praktickou podporu pro jejich vlastní další život. Žádný člověk nemůže ničeho dosáhnout jenom sám. Projekt má povzbudit k navazování pozitivního přístupu k životu. Chceme předat těm mladým lidem 12 způsobů k postavení štěstí na pevných základech. Pomůžeme jim změnit způsob myšlení tak, aby mohli vzít život do vlastních rukou. Mnohé známé osobnosti nás podpořily na startu. Když jsem vyrůstal, tak šance, že budu hrát v NHL, si myslím, že byla úplně miniaturní a byl to vyloženě a jenom sen. Prostě jsem to dělal furt dokola a pak to přineslo to svoje ovoce. No. Sny se můžou změnit v realitu. Dělej, jak nejlíp dokážeš, bez ohledu na výsledek. Si to aspoň zkusil, když se to třeba nepovede. Podpořte nás i vy. Potom jim společně můžeme říct: dobře ty!